Konečně se světla, kterou Frank při jejím příchodu takto posměšně nazval, rozhodne zámek opustiti. Teprve nyní Frank pochopí, že je skutečně světlem jeho očí. A jedné noci vyvrcholí toto poznání v soulad duší. Dobrý den. Vážení diváci, nepropadejte panice. Nemýlili jste se správně, v pravý okamžik jste přišli k obrazovkám, neboť začíná album setkání s pamětníky pro pamětníky. Já jsem ten začátek trošku dneska pozměnila hlavně proto, že jsem vám chtěla to světlo jeho očí představit osobně. Četla jsem to z krásného reklamního letáčku na stejnojmenný český film z roku 1935. A hlavní roli Světlu alias Emílii Hradilovou v tomto filmu vytvořila jako svou první filmovou roli herečka Zita Kabátová, náš dnešní host. Dobrý den. Dobrý den, Pavlínko. Srdečně vás vítám, paní Kabátová. Tohle prostředí, lampy, kamery, tady se budete cítit jako doma, určitě. Pavlínko, radši ne, já jsem se jako přestěhovala až k motolskému krematoriu, tak to radši jak... Tak to ne, prostě vítám vás v našem albu. A to je vaše křesílko, prosím. To zpovědní křeslo, jako myslíte. Říkáte zpovědní? No prosím, ale račte usednout, byla by škoda u něj stát. Prosím. Dobře, Pavlínko. Tak, a už zpovídám. Paní Kabátová, vzpomínáte si na světlo jeho očí, že? A jak ráda, Pavlínko. První film, první zážitky, všecko první, všecko nový, všecko krásný. Ach, Pavlínko, bylo to nádherné. A role veliká. No hlavní role. A víte, já se vám přiznám, já jsem si tak o ní trošku jako řekla. To šlo tehdy přijít a pane režisér, já tady budu hrát hlavní roli. Ale co vás vede? Tenkrát to bylo tak, že většinou ty filmy se natáčely podle nějakých románů, které už byly někde v nějakém časopise otištěny, že jo? Tak tohle, myslím, bylo ve Hvězdě nebo ve Spravodu, něčem takovým. No, ale ty byly už vybraný, ty proto světlo jeho očí. Já jsem vlastně nastoupila na reklamu, kterou, jak si, nebo na ten letáček, kdo se chce stát filmovou hvězdou, jako sextánka. Aha. No, tak jsem tam šla. Bylo to v kině Alma, tam byl pan ředitel Jelínek a ten jako to dostal, aby ty všechny adeptky, který se nahlásí, aby tam přišla, tak tam přišla, se na mě tak podíval a povídal, ale vy nevypadáte jako sextánka. Já jsem vždycky byla taková jako dost, víte. A tam pano, tak byste tak to světlo jeho oči, pam, no to už jdu asi pozdě, víte, pane řediteli, protože ty jsou přeci vybraný, Lola, Nancy Rubenzová, dvě dívenky, tak nějaký z Ostravy byly, myslím. No takže to bylo, pan, ne, omyl, světla ještě není. Pam, ještě není. A myslíte, že by jako, pane řediteli, a vy je jako všecky tam znáte a tak, jo? Já jsem mi povědala, a nemohl byste laskavě třeba zvednout telefon, že já bych tam to, a on teda zved telefon, bylo to na Václavském náměstí v kinu Letka, tam nahoře Defa, že jo, tak to zavolal. No a on řekl, no tak zítra v 10 byste se tam měli, jako já spám. Jo, pane, máte zítra v 10 čas, byl byste tak moc hodný, že... No prostě jsem ho umluvila, takže jsem tam s ním přišla, věděla jsem, že to má být ta světla, čili jsem se k tomu oblíkla černý kabát, malý kloboučíček, tenkrát se nosili takový nahoru, tady bílý knoflíčky. Chytře jste to zařídila. Tam jsem vešla jako Kabátová a už jsem vyšla jako světla. No, už s rolí v kapse vlastně. Bátová, vy mi odpustíte jistě tuhle otázku, ale proč jste tolik stála o to hrát zrovna v takovémhle filmu? Přece ten námět je tak, řekla bych, na hranici, možná za hranicí Červené knihovny, nebo ne? Teď, no? Teď, ale tenkrát ne. Vždyť to už je tolik let, v 35. roce se skoro žádný jiný tak moc nefilmoval. To vždycky bylo poplatný spíš jako publikum, než kritice. To bylo spíš, jako se to dělalo pro ty lidi, kteří to chtěli. Vždyť to šlo o divácký úspěch prostě. Speciálně taky takhle penízky tenkrát. To moc hrali. My jsme ten celý film snad udělali za 500 000. Sakum prs byl za 3 neděle hotovej. Za 3 neděle? Tak, tak. Paní Kabátová. To jste správně ukázala, to se všechno budeme muset učit. A taky za 3 neděle a pospíšit si. To je fakt. Teď by bylo asi ideální, kdybychom si mohli kousek světla jeho očí pustit, ale bohužel ten film k dispozici nemáme. Co byste řekla rozkošnému příběhu?
A no to je taky jeden z kraje, když jsme to dělali. Tam jsem zpívala, teď já jsem vlastně... No ten kousek jsme zrovna vybrali. No s kytarou, jak tam zpíváte. Prosím vás, upozorňuji vás, že to je všecko dělané, jako se to tenkrát dělávalo. Všecko takzvaně čistě, na ostro. Tam není žádný playback, tam nám nikdo nepomáhá. Takže i ty skluzy, to všecko je prostě tak, jak se to tenkrát natáčelo. Čili živě. Živě a se s kým tam říká. Zpíváte ještě? Abychom... S Krištofem tak. Veselým. Krištof, veliká hvězda. Ano, tak ano. Se podíváme. Těším se. Dřív než se rozejdeme, s Bohem si dáme vzpomínky nejkrásnější nám zůstanou. Říkat si nebudeme, že v srdci máme to žení nejvrodnější následovou. To vše se zdálo nám, teď půjdem každý sám a to nebudeme na shledanou. Ale paní Kabátová, tenhle film nás přenesl do doby, kdy už jste byla pravou filmovou hvězdou. Jenomže diváky, a já se přiznám, že mě taky strašně zajímá, jak to bylo od prvopočátku. Tedy, jak jste se dostala k filmu, to už víme, ale přece předtím jste musela prodělat nějakou hereckou průpravu. Kdy a kde? Pavlinko, už jako mimino. Jako mimino. Jako mimino, protože já jsem malostraňačka, rozená malostraňačka, miluju malou stranu, narodila jsem se v domě u koule v Úvoze, kousek nad Nerudovýma. Ano, Slonce, já vím, kde to je. Ano, a ta malostranská beseda, to bylo takový centrum společenský tenkrát, tam tady vycházelo spousty herců a spousty režisérů, že? A takže já vlastně jsem začínala jako mimino v náručí s mý vlastní matky, protože tam se hrálo každý Vánoce, nějaký svátek, tak se hráli naši furianti. Už tradičně vždycky. Ano. Mhm. A naše mamina se Švábem Malostranským, on to byl nějaký takový, no Nestor, že jo, filmový, tak to byl nějaký náš prabratanec, naše babičky a tetičky. A tak jako jsme se tam dostali, hlavně já jsem se tam dostala jako to mimino tý jako mámě do toho. No, jako malinkatá fialová. Tak, a teďko jak jsem rostla, tak jsem větší rostla, až jsem dorostla, jak prostě... Na tu Kristýnku. Ano, jak potom... nalepí ten pamflet na tu kapličku. Ano, palický list. Ano, ale mezi tím mě tam potom, jak jsem učila, já jsem se učila zpívat, že? No a mezi tím mě tam potom už viděl nejenom Hrstka, tam mě viděl oba Smažíkové, že jo? Smažík, to byl potom velká opereta, jo? Ale nejdřív, jak to ten Piskáček tam, když se dělali nějaké ty operety, nebo nějaké to zpívání, jo? Tak ten Piskáček viděl, že tam nějaká tahle zpěvandulka je a když dělali v Akropoli začátek, vlastně to začínalo. Hrstka divadlo začínalo Akropolis. Tam, ano, divadlo Akropolis, ale operetní, ne ano, činoherní, ano. To už tam bylo. No, takže tam potom Franta, Paul, Karel, Maj, to byl takovej ten začátek, tam zase jiný. A zase jsem tam dlouho nebyla, protože mě mezi tím zase viděl Jirka Sedláček, to byl Tyláček, jo? Takže Nuslích, jsem byla Tyláčku, Nuslích. Potom mě viděl Jaro Kohout, s tím jsem něco filmovala mezi tím, tak jsme si zase smluvili. Tak jsem šla potom na chvilku do toho Švanďáčku, že jo? Tak ze Švanďáčku tam mě zase potom přetáh ten Smažík, to byl ten druhý Smažík, ten jeden byl z Vesnického divadla, tak ten mě přitáhl do velký operety, že? A tam řediteloval Hugo Kraus. No vidíte, takže teď jsme se seznámili s hvězdami vašeho divadelního nebe, ale vy jste se, abychom se vrátili k filmu, ano. I na plátně setkávala s hvězdami, třeba s Ladislavem Peškem. Ale no jistě, no, s Peškem přece taky. Život je krásný. Tak. Já jdu za ním. Helenko, zkus to. Thank you.
tebou, Vojto. Proč jsi nepřišel, když tě Jardy pozvala? Pozvala? Udělala to jen, aby se neřeklo. Co je ti? Bolí mě hlava. A léčil ti to černým pivem, viď? Heleno, prosím tě, přestaň. Otevři ústa a polky. Prosím tě, co jsi mě to vlastně dala? To má příšernou chuť. Je nejvyšší čas, aby si tě vzala na stranu. Prosím tě, co si vlastně o mně myslíš? Že jsi ukrutný sobec. Myslíš jenom na sebe a na svoje štěstí. Ale že jsou kolem tebe lidé, kteří chtějí být také šťastní, na to zapomínáš. Máš vlastně pravdu. Vím, že Jarmila... Na jinou nemyslíš, než na Jar. Ale ne. Tuhle myšlenku jsem už pustil z hlavy. Rád bych ji odprosil a nevím, jak do toho. Tak nevíš, jak do toho. Máš tam rozdělané sochy, schne to až běda. A přece tam nejdeš. Kdyby se o to nestaral, dávno by z toho už byla hromada uschlé hlíny. Helenko, tak to ty tam dáváš, ty mokré hadry? Ale už mi to přestává bavit. Každý den to namáče. Podívej, jaký mám. Helenko. Ukaž tu zlatou ručičku. Ta je taky můj. Taky. Konečně. Gratulujeme. Jo, Lála Pešek. Dost jsme spolu hráli a pak jsme se ještě jednou setkali po mnoha letech a bylo to v televizi a on přicházel, jak si dokončil svůj záběr a já jsem teprve na nějaký záběr zase přicházela, jak jsme se potkali, on bělovlasej, já bělovlasá, my jsme se obejmuli, jsme se vždycky měli rádi a musím vám říct, že jsme oba byli dojmuty. Bylo to moc hezky. Děkuji vám za hezkou vzpomínku. Dovedu si to docela živě představit. Ale pojďme vzpomínat ještě na ty doby daleko dřívější. Hugo Kraus byl poslední ředitel, ano, u kterého jsme skončili. Co bylo potom? Oldřich Nový. A to jsem měla velkou radost, že jsem k němu mohla nastoupit, protože Oldřich Nový byla, jest a zůstane legendou, protože ta práce, která se dělala u něho, se nedělala nikde jinde. Byla výjimečná. Ano, to bylo takový čistý spojení muziky a slova. Tam byl S.E. Nováček, kapelník a skladatel, víte, všechny filmy vlastně mu dělal. A to by vám bylo na slovo, se dalo říct, napojená ta hudba s tím a všecko. A takový to bylo naskoušený. My třeba jsme měli 300krát představení, 351, ale po 50 se dělala vždycky generálka a všecko to, co tam bylo navíc, to se jako zase muselo tak nějak vyčistit, víte, jak muzikálně, tak prostě tímhletím. A musím říct, že taky hlavní slovo tam měla paní Líza. Líza Nová, to byla jeho choť, jo, která... Vlastně paní ředitelová. Ano, a ta hlídala nejenom to, co se dělalo na jevišti, teda jaksi o délce, polipku a tak, to muselo být všecko perfektní. To hlídala taky? Jasně. Ale hlavně obleky, to všecko čistý, všecko perfektní, všecko muselo být, no jak vám říkám, to teda byl, to byl každej ten, to představení, to muselo být cukrle. A jako šéf byl pan Nový přísný? No tak podívejte se, v první řadě to byl pan ředitel, pan režisér, pan partner, a pak dlouho nic, a pak teprve my. Ano. Tam byla krásná šatna, báječná. No, já jsem slyšela, že dokonce on posílal na lístečkách připomínky, že nenapomínal herce takhle nahlas, aby nějakým způsobem se nedotk nikoho. Kolikrát. Je to pravda? Ale samo sebou. Tenkrát jsme hráli Krále s Deštníkem. Scéna byla celá z mramoru. Krb z mramoru, krásný, těžký portály, dveře dubový, no ale u Novýho všecko splátne, že? No. A já měla rychlej převlek, moc. A musela jsem spěchat, musela jsem ven a tam to bylo všecko hrozně komplikované, ze schodu dolů, za scénu, v prvním patře byla dámská šatna, převlíc honem rychle, zpátky po těch schodech, dozadu, to a šup. Na jeviště bouchla jsem těma dveřma, no to mramor se kátil, dveře. A takže se ten Nový tak na to jako zadíval a přišel lísteček, Zito. Na ten výstup nevleď jako střela, nýbrž jako včela, nebo růže hozená do kostela. Opravený nezval, O.N. Oldřich Nový. Takhle poeticky. No, paní Kabátová. Vždycky ve verši. Já vám moc děkuju, že jste mě jako ctitelce Oldřicha Nového dotvořila jeho portrét. Tak jste měla to štěstí, že jste spolupracovala s velikánem. Ale vy jste spolupracovala i s jinými velikány, třeba
s Vlastou Buriánem. A to muselo být partnerství úplně jiné, že? Jiná práce, ne? Ale to se vůbec nedalo srovnat. To byl suverén. Totiž, abych vám řekla upřímně, já jsem s ním dělala několik filmů, ale mezi ním taky jsem dělala právě, kde jsem to nejvíc zkusila, to jo, co on všecko dovedl vám udělat. A vyzkoušet na partnerech, že? Ano, například já jsem tam měla s ním scénu a s Marvanem. A Marvan tam dělal normálně toho generálního inspektora, že jo, a tam já pořád jsem jenom říkala, totiž já tam měla strašně velký povídání, dlouhý povídání a já povídám Vlastíku, podívej, to jsou takový canci, co s tím mám dělat? On mě vonikal a říkal, nechala to si to na mě. Tak taky jo. Všecko, co jsem měla povídat já, napovídal všecko Vlastík, jo, a já jsem jenom říkala, ano, pane generální, ne, pane generální inspektore, račte si vzít, pojďte na hru, pane generální inspektore. A všecko ostatní Vlastík, jo, až on si sám nakonec řekl stop. To je dost, že jsi přišel, byl nejvyšší čas. Pane, kdo jste? Já jsem zdejší přednosta. Oh, zdejší přednosta je můj muž. No jo? Pane, kde jste vzal tu uniformu? Milost paní, já jsem ji oblík proto, abych zachránil vašeho manžela. Nikoho nebudete zachraňovat, i hned jí svlékněte. Milost paní, nedělejme to, bude malé. Tak už toho darebu asi nedostaneme, co? Generální inspektor, ticho. Za 2 minuty jedeme, pane generální inspektore. Za 2 minuty, dobrá, promluvím ještě slovíčko s panem přednostou. Prosím. Za 2 minuty odjedou, tak to ještě chvilinku vydržíme, neprozraďte to. No tak, milostivá paní, našla jste zase pana Chotě v pořádku. Ano, ovšem. Ano, ano. A kde jsi byla tak dlouho? Já se vždycky někde toulá, já se jí nemohu dočkat. Ty divlíku. Milostivá paní, pan manžel je taková zvláštní, řekl bych, taková samorostlá povaha. No, nemůžeme být všichni stejní. Ano, má v sobě něco takového neukázněného. A musím se vám přiznat, milostivá paní, že jsem byl rozhodnut přičinit k jeho kvalifikačnímu posudku určité poznámky v tom smyslu. To dělá snad ta samota, že člověk tak zdivočí. Tak, nevíte ovšem toho, že jsem si onen neblahý dojem opravil, když jsem měl to potěšení s vámi se seznámit. Jste velmi láska. Skutečně. Paní Kabátová, vy máte tak krásné křestní jméno, přímo ze dvora Habsburského. No jo, to jste dostala už do kolebky, nebo to je umělecké jméno? Není umělecké. Ne? Já jsem se na ten den narodila, čili 27. dubna, tenkrát bylo Zity. A bylo řečeno... Aha, a teď je Jaroslava, ale pokud já vím, že jo. No, protože já mám jednoho známého, víte, proto to vím přesně. No, jo. Zřejmě ta vláda jedné strany, jak se tomu dneska tak cudně říká, měla za úkol a takovou ctižádost nenechat kámen na kameni, i ten kalendář jim vadil nejspíš. Ale paní Kabátová, vám asi v tom minulém období nevadil jenom ten kalendář a jeho změny, ale spousta jiných a jiných věcí. Mm-hmm. Třeba když se vrátíme do těch let poválečných. To pro vás bylo kousnutí do opravdu kyselého jablka, že? No, Pavlínko, ono to tak nějak jako všecko začalo v tom protektorátě tím Prague filmem. Ten Prague film byl vlastně na Barrandově český film. Jen se jmenoval Prague film a pracovalo se v něm německy. Že? Tam byli režiséři, tam byla kameramani, tam byl celý jaksi štáb, to všecko bylo český, ale pracovalo to bylo. Tam byli samozřejmě i taky herci, nás bylo spousta, co jsme tam pracovali. A význační čeští herci. Ale no a ty to potom v tom 45. podívejte, Burian. To bylo strašné, co se s ním dělo. Teď to odnes každý druhý z nás, Štěpánek. Teď tam byla Mandlová, co ta dostala. To, tam byly spousty našich děvčat, tam byla Hanka Vítová. A taky musím říct, že ten, co třeba řekněme přímo v mém případě, byl jaksi kameraman, že tak v mém filmu, v tom německém filmu, tak ten potom seděl v té komisi, která mě prostě... Tak to bylo. No jo, vy jste to krásně řekla před chvílí, že do nejvyšších stromů vždycky ten blesk nejspíš udeří. Bacilona z toho. Je to tak, ale přesto, když se vrátíme do protektorátu, je třeba spravedlivě přiznat, že v téhle době vznikla spousta filmů, na které se dodnes diváci s potěšením podívají. Například To byl český muzikant. To je hloupý, takhle ležet. Ráda bych si něco přečla, ale
Vidím všechno tak hrozně rozmazaně a nepřečtu ani písmena. Ono se to brzo zlepší, Márinko. To já vím, Pepičko. Možná zítra nebo pozítří mě bude už úplně dobře. To pevně doufám, Márinko. Víš ale, co mě moc mrzí? Že nám pan Kmok neposlal ani kartičku. A už je celých pět dní pryč. Třeba psal a zdrželo se to na poště. Snad máš pravdu, Pepičko. My se vrátíme. Jak je jí? Jediné její štěstí je, že neví, co jí čeká. Že stále doufá v uzdravení. A ty, doktor. Dobrý den. Dopis, prosím. To je pro tebe, Pepičko. Brna. Od něho. Mím tím tebou. Můžete, maminko. Byl tu listonoš, viď? Přišel dopis od pana Kmocha? Ano, Márinko. Prosím tě, přečti mi. Je pro tebe, Márinko. Tak to čti, teprve rychle. Ctěná a milá slečno, Márinko. Včera jsme měli v Brně veliký úspěch. Vzpomínám mnoho na vás, slečno Márinko. Teď, když jste tak vzdálená, poznávám, jak jste mi blízká a jak vás mám rád. Těším se, až vás zase spatřím. Pozdravujte ode mne sestru Pepičku a vážené pány rodiče. Ve čtvrtek se vrátím domů. Vám zcela oddaný František Kmoch. Zítra, že se vrátí? Hrozně se na něho těším. Takže po válce paní Kabátová s filmem byl konec. A zbylo vám jenom divadlo. Omyl, protože ve 44. byl vlastně konec i s divadlem. Protože Němci prostě zarazili, já jsem končila vlastně v komorním divadle, od novýho jsem přišla do komorního divadla, rok 44 a už. Takže nic, pauza, ale k divadlu jste se vrátila. Ano, ano, díky Smažíkovi, který mě vzal do vesnického divadla a to byla taky moc krásná práce, tak trošku jako tylovská, víte, kočovná, že? Hráli, kde se vůbec hrát nedalo to. A v létě to bylo moc krásný, ale v zimě to byly někdy opravdu útrapy, protože ty sálky byly maličký, nevyhřátý, takže nás většinou jsme se třeba líčili nebo oblíkali, tak nás třeba vzal někdo do vejminku nebo někde tam a pak jsme přebíhali a to. A já se pamatuju, že v Tartifovi jsem měla krásnou sametovou velkou takovou robu, jakou nadělanou a teď ty alončky a tohle to všecko a takový jsme se snažili, aby to, protože jsme měli vlastní, všecko vlastní, vlastní a teďko jsem se nalíčila, udělala a abych jako tam zabírala ta, nějaké stařenky jsem tam byla, měla tam kamna, teplíčko a kočička tam běhala, občas tam někde něco píplo a tak, bylo to takový no moc a já jsem se ale tak držela na kraji toho stolu, tak jsem měla ty sukně, všecko a teďko, protože tam nebylo zrovna nějak zvlášť čisto, víte, no a pak jsme měli jenom pár schůdků takhle dozadu a zezadu jsme ušli rovnou na jeviště. Všecko velmi stisně. Tak jsem ty sukně takhle vzala, šla jsem na to jeviště a tam jsem se postavila, ty sukně jsem rozhodila a ono ze mě vypadlo kuře. Ona tam měla kuřací, tak, no bylo to, a takových věcí se tam dělo. No, takže zážitků mnoho. Ano, krásný. A možná, že teď se vám ty zážitky hodí, protože je můžete zase sdělit dalším pamětníkům. A víte, že jsou lidi báječně zvědaví a že no, mám moc, hlavně kluby důchodců, kde hrozně hrají, často hrají. Nebo jezdím do lázní a tam to je taky už takový postarší, víte, a tam se ptají a vždyť jsem se všema hrála, takže se ptají na ženy a na takový, co měli ty svý rádi. Že? A já mám vždycky takovou nějakou perličku pro ně, takže to je moc krásný ježdění. To je dobře, že pořád máte svoje publikum, paní Kabátová, to vám ze srdce přeju. Ale já jsem se chtěla zeptat,
Kolik filmů vlastně vy jste natočila za život? Máte to spočítáno? No tak dohromady vůbec všecko asi tak 65. Musím vám říct, že se mi s vámi moc pěkně povídal. Díky vám. Taky díky, Pavlínko. Já se s vámi tady loučím. Tady na tom spovědním křesle, ale na obrazovkách ještě zůstanete, protože my si na závěr pustíme ukázku z filmu, který se jmenuje Zlaté dno. Když dovolíte, osobní poznámka. Já si myslím, že v této době zrovna tahle ukázka je velice aktuální. Hražte si přát. Mám tu čest s paní Jarmilou Valentovou. Ano, prosím. Promiňte, že jsem se osmělil, ale váš obchod je nový, že ano? Ano, otevřela jsem ji před měsícem. Ano. Jestli přicházíte od grémia, ujišťuji vás, že mám všechny poplatky v naprostém pořádku. Prosím, ano. Prosím. Ano, já. Bravo, bravo, Simo, to je opravdu, to je, máte opravdu v pořádku. Ale opravdu v pořádku. Ale já nejsem od grémia. A tak? Pán je snad odběrního úřadu? Já nejsem vůbec od úřadu. A tak? Čím tedy posloužím, prosím? Jsem papírnický příručí a hledám zaměstnání. Zdá se, že tady udělám štěstí, protože tady nevidím žádného příručího. Na toho mi nezbývá. Jsem vdova a penze je malá. Musela jsem něco začít. Můj otec měl papírnický obchod. Sice jsem tam málo kdy zašla, ale přece tomu trochu rozumím. A jak jdou obchody, prosím? No, slabě. Za chvíli bude poledne a od rána tu byli jen dva zákazníci. Jeden si koupil připínáčky a druhý tušku. A vy se tomu divíte? Měla jste si najmout obchod proti dívčí škole? Tady jste přece jako schovaná. Ale to nevadí. Já to napravím. Naproti škole postavíme velkou tabuli. Pozor! Velké moderní papírnictví Jarmily Valentové za rohem. Nelitujte malé zacházky, tam najdete, co hledáte. Nedá se upřít, že máte dobré reklamní nápady. No, okamžik. Dobrý den, co si dáte psát? 10 bloků účtenek. Jo, prosím, pojďte dále. Milosti, já paní vás obslouží. Ovšem. Kupujete u nás poprvé? Ano, pane. U nás budete vždycky dobře obsloužen. 6 korun, prosím. A zde reklamní kalendářík zdarma pro mladého pána. A až vás pan šéf pošle opět nakupat, přijďte k nám. Ano? Děkuji vám, pane. Přijdete. To víte, že přijdu. Výborně. S Bohem. Třeba pokona. Nechápu, pane, jak můžete rozdávat tak klidně z cizího. To je přece můj obchod. Zajisté, milosti, paní, ale každý podnikavý obchodník věnuje část svého zisku na reklamu svého podniku. Nemám ani zisku, ani peněz na inzerci. Ovšem, ale malý obchodník může dělat levnější reklamu, než je inzertní. Například? Například dává svým zákazníkům drobné reklamní předměty se svou firmou, kteráž to reklama je levná a trvalá. Máte tak dobré zkušenosti? No, zajisté. To máte jako s tím chlapcem. Koupil zde dnes něco pro svého šéfa a dostal malý dáreček. Uvidíte, že ode dneška bude kupovat jen u nás. U vás. Jste si tím tak jist? Naprosto, milostivá. Víte, každého zákazníka je nutno dvakrát až třikrát obdarovat. Dokonce až třikrát obdarovat. Když vejde, srdečně mu poděkovat na pozdrav. To je první dáreček. Tak. Po nákupu jej obdarovat nějakou takovou reklamní drobnůstkou. To je druhý dáreček. A při odchodu se s ním srdečně rozloučit. To je třetí dáreček. To si zákazníci dobře pamatují. Vsaďte se, že ten chlapec se tu dnes znovu objeví. To je možné, ale přijmout vás nemohu. Já opravdu nepotřebuji příručího. Chybujete, milostivá. Mám papírnický obchod v maličku. 35 roků jsem v něm pracoval. Dobrý den. Aha, už je tu. Vítám vás, mladý pane, račte dál, prosím. Čím tentokrát posloužíme?
Prosil bych balík průklepových papírů a lahvičku inkoustu pro plnicí pero. Prosím, a jaké barvy má ten inkoust být? Modrý, červený, zelený, kule, totiž to dopovídám. Milosti vás zajisté. Dejte mi modrý. Modrý. Ano. Ano. Tak to je 30 korun, mladý pane. Prosím. 30 korun, prosím. Tady. Děkuji vám. A tady tak. Zase kalendář. Ne. Tentokrát obdarujeme mladého pána třeba zde krásnou dvoubarevnou tuškou. Děkuji moc krát. A ten kalendářík schovejte pro Tondu. Jakého Tondu, prosím? To je můj kolega. On sem přijde také nakupovat. Naschledanou. Naschledanou. Zbohem. Hlubocko. Zdá se, že vaše metoda dárku je opravdu účinná, pane. Putička. Cyril Putička se jmenují. A kdybyste měla ve mně důvěru, mohla byste se mnohému přiučit.